velmi pěkným odpolednem přispěli k celoměstským oslavám kralupští sokolové. V areálu sokoliště uspořádali veselici s kapelou a ukázkami cvičení skupin dětí od těch nejmenších, kteří cvičili se svými rodiči, až po 15-leté. Skupina dětí předškolního věku pod vedením Míši Novákové a Alice Hakenové zacvičila na písničku Máte rádi zvířata. Program zpestřili děti z kralupského oddílu Juda, které předvedly něco ze svého umění. Písničku za doprovodu kytary zaspívala skupinka nejmenších dětí z kralupské farnosti se svými rodiči. Pak přišla na řadu rozkvetlá louka, sletová skladba, kterou s mladšími žákyněmi nacvičila starostka kralupského sokola Miloslava Pokorná. Společně s kralupskými děvčaty vystoupily i dívky z Říčan. Děvčata v krásných žlutých a oranžových úborech se stuhami a obručemi skutečně vypadala jako krásné tančící květinky. Večerní program zahájily ženy z kroužku moderního tance. Jejich vystoupení mělo příznačný název kabaret. Pak už na připravené tatami nastoupili členové Tiger týmu Kralupy, kteří předvedli ukázky starodávného bojového umění jiu-jitsu společně s oddílem z Roudnice nad Labem. Velmi nebezpečné bojové umění, při kterém se divákům až tajil dech. Naštěstí nikdo ze cvičenců nepřišel o žádnou končetinu, ale rozhodně je bezpečnější se s nimi přátelit. Krásným závěrečným vystoupením byl orientální tanec. Ženy půvabně se vlnící v krásných kostýmech zatančily několik sestav břišních tanců pod vedením Martiny Jeleňákové. Orientální tanec vznikl původně jako tanec rodiček. Časem si ho oblíbili i ostatní ženy a děti a tančili ho ve volných chvílích, když muži odjeli na cestu nebo za obchodem. Až mnohem později se začal břišní tanec tančit pro pobavení mužů. Cvičitelky ho doporučují tančit všem ženám bez rozdílu věku a postavy. Prospívá nejen fyzickému zdraví, ale i psychickému. Od září začne v Kralupském sokole další kurz orientálního tance pro začátečnice, takže zájemkyně mají šanci.